Dobrý den, já jsem Luboš a vítám vás ve 6 Division 2 a dneska si zahrajeme kampaň Baranoviči za Sovětský svaz. Já to vždycky hraju na úroveň hard, protože na ostatních úrovních dělá prostě počítač strašný kraviny. I když je pravda, jak já to umím, tak je to celkem jedno. A vždycky nepřítel dostane na budku. Co to může být tohleto? To ty neznám. Stroje. Cutscénu teda přeskočím. Takže abych to vysvětlil, tak naším cílem je dobít jak kampaň, nebo teda osvobodit město Baranoviče a přitom si musíme dávat pozor, abychom od Němcům nepřenechali na vesnici jménem Stolpce, protože tady mají opíčené jednotky a pokud by je osvobodili, tak by je použili proti nám. Což by se mě vůbec nelíbilo. Osobně si myslím, že Baranoviče je bývalý východní Polsko teda. A před druhou světovou válkou bylo Polsko hozený hodně na východ. Více na východ teda. A no tohle je rozhodně polský název. Takže tady asi sovětský vojska neosvobozují, ale už zabírají. Ale ještě jsem se ani jako nedíval, jako jestli tomu bylo tak nebo onak. Ale tohle to jsou všechno polský názvy, nějaký Mozart, Zapote, Lachovit, CZE. Ale někdy to musím prostě zjistit. Někdy se prostě donutit. Jasně. Tak tady je naše slavná mapa. Prvně se podíváme na armády. Takže Army Hitler Command 2, to jsou Němci, no Běloruský front, to jsme samozřejmě my. A jak je vidět, tak ve všech zbraních má nepřítel převahu. Takže fakt jako na prd útočit do převahy. Akorát nerozumím tomuhle údaj aircraft, protože my máme 4 letky a Němci 3. Takže nerozumím. Nějaký prostě divný údaj. Bych to nějak rozkliknul. Jo, tohle jsou... Tady to vypadá, že máme 2, 4, nerozumím prostě. Takže tady máme Baranoviče, musíme dobít. Tady sice by to bylo pěkný, ale bohužel tady Němci mají spoustu pěchoty a myslím i jednu těžkou obrněnou divizi, tak fakt no se 2 prostě s jednou pěchotní průzkumnýma tankama a dalšíma tankama obyčejnýma, teda sice jako středníma, ale je to prostě strašná plitka. A proti německým tigrům tyhle ty Shermany, když to asi nevypadá na Sherman, má to 75 a dlouhý kanon. No.
ale jenom penetration no 90 a jo, německý Tiger má 135 jako čelní pancíř. Ale jako proti pěchotě jsou dobrý, to jo. Který nemají protitankovou zbraň. Pak samozřejmě tady máme nějakou tu artilérii. Tady hlavně máme tu výzku stolpce, kterou nám nepřítel nesmí zabrat, takže tady se asi budeme bránit. I když tady dělám jako průzkum, tak když by se tady dalo třeba něco napadnout, tak proč ne? My přesuneme do obrany všechno. Ty tady budou držet, aby Němci nemohli postoupit za řekou. A naše hlavní armáda se někde rozprostírá tady. Konečně už tady máme T-34, ale bohužel opět na téhle úrovni proti německým tankům to je naprostý šrot. I když samozřejmě lepší než ty Shermani. Tak na úrovni Štugu 3. Naše taktika bude tak, že budeme útočit vždycky třeba 3 jednotky na jednu, abychom měli v té dané bitvě převahu. A tím se nadmé zničili. Kdyby si myslel někdo, že je to nefér, tak já si myslím, že sama válka je nefér, takže co? Má být. Tady taky nějak budu postupovat. Ach jo. Vám, že nezautočí teda. To možná dal až moc dopředu. Celkem jako silná skupinka, ale bohužel máme zase Shermany. My to chtěl ještě jednu divizi T-34. Až tady máme nějaký T-34, ale ty jsou daleko teda. Jenom přisunu. A tady na jihu já potřebuju pěchotu někde. Motorizovanou pěchotu. Někde nahoře teda. A tady se budu dívat, co tady nepřítel dělá, i když útočit nebudu určitě. To jsou nic moc, ale my anti-aircraft gun. A teďka konečně to naše slavné letectvo. Máme jednu stíhací letku. Prostě tyhle, jak je ten naprostý shit. I proti německý pozemní podpoře prohrávají. Ale tak když máme když jsou shit, tak já si to tady prostě zajistím letecky. Pak máme dvojici bombardovacích letek a pak hlavně, pokud bychom neměli tuto jednotku, tak téměř bychom neměli proti německým tankům šanci. Tenhle ten fakt, jako ty německý obrněnce padají hodně rychle teda. Díky bohu za ně teda. Bychom je neměli, tak to už by bylo fakt pěkně blbý. Stačí, aby párkrát takhle Ilyushin a zastřílel na tanka. Je téměř po něm. I to platí pro německý Tigry teda. Tak a ještě budeme určitě bombardovat. Tak asi tuhletu AA batalion.
A tady bychom mohli vybombardovat třeba tyhle ty, ať neutečou. Takže to by bylo vše a necháme tak na nepříteli. Jo, tady už vidím pěchotu. První tanky. Jo, jasně už. Půjdeme dopředu. Rád bych zaútočil. Aspoň na tuhletu jednu. Tak pozadu ty dělostřelci. Tyhle dáme někam do lesa. Jako budeme se tady bránit proti štugům a tigrům. To by mělo stačit. Když máme ty protitankový letadlo, tak no kromě no tohohle vozítka je to v pohodě. Jako tahle protiletecká jednotka je fakt dobrá. To je, když se je podaří zničit, tak jsme prostě bitvu vyhráli. Když ne, tak zase my dostaneme na budku. Co tady vymyslel? Zůstal zakopaný. Ach jo. Já nechci útočit na zakopaný hajzly. Co tady? Bychom měli 3. Tak zaútočím tady. Když by se je dal do C, tak bychom jeli proti 2. Dobrá. Super idioty určitě dáme. Jdem útočit. Bčku přijdou určitě. Jako Mky proti pěchotě to jde taky. Do Bčka si dám třeba to dělostřelectvo. A určitě potřebuju bombardéry. Vypadají líp. Jdem na ně! Tak jo, tak on Bčko, Cčko, Cčko. OK. A Fáčko má 1. Tím bude mít málo bodů. Mapa je otevřená, tak asi budeme... Budeme asi tlačit. Jako tady je... Ta mapa je otevřená, takže můžu klidně tankama teda. A my musíme dostat ten Marder teda. Tak to bude v klídku. Škoda, že tady není těch tanků víc velitelských teda. Momentiny, fuj. Tak aspoň dáme rozvědku teda. No, bychom mohli postupovat pomalu teda. Asi tak. Nemáme komodota. Akorát tady nemají velitelskýho, tak. Co máme? Kombat, ach jo. Nemáme žádný velitelský vozítko, ach jo. Teďka si dám ty.
Tak tady jenom opatrně teda. By to chtělo dostat se přes ty město teda, nebo tady půjdeme. To bude lepší. Tyhle pojedou taky dopředu. Táhneme průzkum. Začneme to do nich šít. Jako by bylo vhodný se dostat do C, takže asi se někde tady nějak jako postavím a pak je budu ostřelovat. Potřebuji zničit ty divizí co nejvíc teda. Mádr, do něj. Tady další mádr, ach jo. Ani ta MK není moc dobrá jako proti mádru. Už. No, dostali jsme ho, perfekt. Stůj. Máme tady zase první body, takže můžu dát bombardéry. A do mádra a dalšího. Jo, konečně to zničili. Bych měl T-34, tak ten mádr by nebyl tak strategický na zničení. Ty už ty bomby, ty vole, je všechno mimo. Kolik má penetration? Ach jo, zase ho nevidím. My pomaličku dostáváme. Ne, rozvědko, ty... Nejcennější tank, tyjo. Mádr. Běžte proti němu. 190 penetration, ach jo. Dáme asi reverse teda. Doufám, že se neschová teda. Stoj! Ne, komrote, ty vole. Tady celkem dobrý, jsem by to chtěl postavit se sem. My jsme taky mohli dopředu. Do prdele už. Dobrý. Vítězili jsme. Tak teď už nemá šanci. Bčku vlastně přijdou ty minomety. Trošku vidím. Ale ty pláne. Jo, to ani neřeknu. Lety s plamenometem tady rozstřílím. Pan Dršek, perfektní, pryč. Potřebuju zničit, tyjo. Teďka to bude prostě taková nuda, se jako omlouvám, protože
Moje taktika bude je prostě pomaličku ničit. Jako by byl skvělý zničit všechny ty divize teda. Takže hnát se dopředu nemá smysl. Minor defeat za 30, dobrý. To ještě se mnou budete muset vydržet. Stoj, vole. Zničte tady ten minomet, korník. Možná, že tam dám víc tanků teda. Tak Mádry jsem zničil, tak posílíme tanky. Je celkem málo teda. Komrote sem. Potřebuju hvězdy. A tady udělám další nějakou tu tankovou jednotku. A stoj. Dobrý. Jsme klidně mohli postoupit. Proč ne? Jdou konečně posily. Vytáhnou další tanky asi. Dáme skupinku sem. Ale chci tam průzkum samozřejmě. Valentina, dobrý. Dobrá. A já nechci, protože jsou hrozně moc pomalý ty Valentiny. Asi poloviční rychlost poproti těm našim tankům teda. Nevím sice, jestli MK je to teda dovozový tank nebo ne, ale to aspoň trošku slušný teda. Třeba hlavně pro mě průzkum. Tak asi vytáhnu i jedno. Je slabší teda vozidla. Tak samozřejmě vytáhneme jako v C pěchotu, ale. Bych rád tak dopředu, ale proč ty bitvy tak 2 minuty, takže budu muset nabít bombardéry i průzkum teda. Jedem kluci. Dobrý. Dáme asi evak. Za chvilku stejně končí kolo. To potřebujeme. Jedem. Je pěkný žrádílko. Jedem kluci. Reloading. Minométen. Tak to vytáhnu teda. Do píči!
Stop. Kde jsem o ní přišel? Aha, tady. Od koho? Stoj, vole. A je to jenom jeden tank, my jich máme hodně. Mě dostanou. Jedem, kluci. Nedávám pozor, ty od koho, od jakýho se pak podívám, kde. Jeď, vole. A máme tady Bčko, takže minométen. Jednotka. Ne, to nechci. Má ty minomety hrozný. Nám mohli pěkně dát teda. Víte, ty kluci, já nic nevidím, ach jo. Minomety. Stoj. Nějaký tanky mám, tak je to dobrý. Tohle zničte hlavně. By to chtěl drony. Nějaký Mavic, aby to drželo. Jak to mám zaměřit? Dvacet 4 minor teda. To uteče, tyjo, konečně. Máme ještě nějaký bombardéry. Nestihl jsem to, ach jo. Potřebuji letět, ty vole. To chtěl najít. Jsou mrtví, nebo nejsou ty mrtví, ty minomety. Jeden minomet. Druhý, třetí. Ale třeba tohle jak. Tady. Tohle znič. Doufám, že je zničím teda. A že by jsem... Je to moje dělostřelectvo vytáhnu. Nevím, co to je. Kofos 50. Nevytáhnout artilérii. Jsem to teda dal. Asi vybombarduju to ty města a pak to obsadím pěchotou teda. Zničte jágra.
By to chtěl rozvědku a pak asi pojedem. Nic nevědím. Tak akorát ty by byly po smrti teda, nevypadá, že by měli tady pan Dršrek. Dáme ještě nějakou rozvědku. Valentiny. Tak jo. Je to tank prostě. Když je pomalej. Už jenom 20 minut. Možná zrychlím teda. Kam jsem to dal? To chtělo velitelskýho ještě. Průzkumáky ready, výborně. Jdem kluci. To stihnu naklepat, tyjo. 120, perfekt. Bavoráčka. Jdem střílet. Baterie Führer. Dobrý, zničili jsme další minometen. Tady je minomet další. A další, kolik jich mají, tyjo? Dobrý, další. Se těším, až budu v Cčku, jo. Už budu v Cčku za chvilku. Cčko. A jednotky si dal mádr. To trošku zpomalím teda. Střílejte na ně teda. Vytáhnu i tu naši slavnou pěchotu. Jako dobejvat město tankama to není dobrý nápad. Uvidíte proč teda? Tak hejbat se to trošku taky může teda. Další bombardéry. Proč ne? Tady aspoň je vidět názorně ta ukázka, když není vzdušná podpora, tak jak to končí teda?
My jsme mohli dopředu. Kam to jedou ty blbci, vole? Vidíme tyhle ty minomety. By mohli jet a obsadit Kazaky SVT. Mají tam tanky za sebou, tak proč ne? Do prčic, kde, vole, jaký chorák, vole! Jeďte, vole, pryč! Do prčic. Nestřílejte, kluci. Dělejte, vole. Stop, vole. To dělostřelectvo by mohlo přestat pálit. Mají pořád minor defeat, ach jo. Do piči, vole. Běž, vole. Devět, vole. To možný, vole. Ale potřebuju postoupit, jo. Někdo zdal teda? Teď máme bombardéry, nemám, jak to, že zase další, vole. Tanky potřebuji sem přesunout, vole. Nějaký ztráty budou, to se dá dělat. Běžte pryč. Vybombarduju je. Ne, běžte pryč, teď choráku, vole. Likvidujte ten minomet, ty vole. Sedm. Konečně. Co tady, kluci?
Držím. Ty vole, jeďte vole, buzaranti vole. Potřebuju letadla. Nikdo nestřílí, tyjo. To tam už naházejte na ně, vole. Pět, dobrý. Major. Běžte, jeďte, vole, hlavně. Jágra, vole, zničte, vole. Běžte pryč hlavně. Ach jo. Dobrý, konečně ten minomec utichnul. Do prčic, kde zase, vole, kazáky, vole. Není někdo střílel. Jak to, že vždyť tady mám muničák, ty vole. Tady mu pomozte, ty vole. Ty vole, tady střílej na něho, vole. Takhle jeď, ty vole. Jsem to vybombardoval, takže ne. Vždyť už jak to, že se nenabíjej, ty blbci, vole. Ach jo. Dobrý, dobrý. O 4 minuty. Dobrý, něco jsme zazničili. Dobrý, kosaken zničený. Dopředu. Minomet. Dobrý. Další minomet, ach jo. Nestačím likvidovat. Dobrý. Obsaďte vlajku, kluci.
Ty vole! Jeďte, hlavně nestřílejte po... Ty minomety zlikvidujte, ty vole. Jsou tak slabí, ty vole, vypadni už. Dobrý. Dobrý. Nic jenom. Major už. To pěkně likvidujou. Co tady? Další mrt. To pokropíme. Jäger, vole. Zas minometu, kde se to mohlo vzít? To je jedno, že muničák už nemají. Jak to, že zase nemají ty náboje, ty vole? Jdem, kluci. Ten minomet zlikvidujte. Dobrý. Tanky nemám. Asi zbytečný posílat to tady na obsazení. By měli totál, ale to asi už nestihneme. Tečte, ty vole. Do píči, kde? Dobrý, Mind Victory. Lucest. To je rozvědka ten Valentine, no a... Dá se nic... Někde 120 mm, ach jo. A to jsme... No hlavně ta lémka, jim to teda... Zničilo dost. No tak nebylo to čistý, ale... Kdo by nechtěl umřít za Stalina? Že? Jo, docela o dobrý killy. Ty je 23, 26, 20. Ach jo. Ta rozvědka mě teda vadí. Ještě ty kazáky, to se dá jako přežít. Kolik jich? Perfekt. V příštím kole je teda zničím. Tím jsme zničili tuhle tu čtyřku. A tady ještě mě blokujou. Nevím, jsou zakopaný ty bavci. Dva, tři mardy.
Je to jenom hra, co? Devítky by měly mít i Assassin's Gun, výborně. Heavy Fighter a průzkumáky, dobrý. Se podívám, jak dlouho natáčím. Takže tohle se bude v další epizodě teda. Takže se loučím a mějte se. Ciao bello.